Ahoj, já jsem Eštek a tohle bude informační video, tedy informačka ohledně Geometry Dashe, blížícího se speciálu a taky ohledně nového programu týdne. První věc, kterou bych vám měl sdělit, je, že jsem nedávno začal pracovat Geometry Dashi na Librationu, což je Easy až Medium Daemon. Ta druhá se jedná taky ohledně Geometry Dashe, aby to bylo po pořadě. A rád bych vám řekl, že jsem včera dosáhl hranici 30 user coinů a 300 starů. A jelikož jsem za to dostal pěkné ikony, tak jsem neváhal a natočil o tom video. No a jak jste si mohli všimnout, tak jsem si udělal i svoji ikonu. Další věcí je, že kdy bude speciál. No, a proč říkám vlastně speciál? Protože se bude jednat o video takového typu, které jsem nedělal už nejméně tak půl roku. A o čem to bude? O tom se nechte překvapit. A tou poslední věcí je program týdne. Program bude následující. V pondělí budu mít nejvíc práce, takže v pondělí bohužel nic nebude. V úterý bude nejspíš nějaký level Geometry Dash. Ve středu bude odpočinek. Ve čtvrtek se budu snažit vymyslet téma a natočit o tom blog. V pátek budu chtít klid, takže budu maximálně jen stříhat videa. No a v sobotu a neděli budu cvičit nový level na Geometry Dash. No a to by bylo asi všechno z téhle menší informačky, takže u dalšího videa zatím ahoj!